Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Max a příšera. Ano, je čas vyrazit. Promiň, Julčo, dnes tě potřebovat nebudu. Já chci jít taky, prosím, Týno, prosím. No dobře, Julčo, tak mi vezmeš ty pružiny na čištění. Jupi! Dobré ráno všem. Dobré ráno! Kde jsi byl, Bosku? Celou noc jsem pracoval na naší radnici. Pokládal linoleum. Celou noc? Teda. To muselo být ale strašidelné. Všude tma. Ne, Maxi. Mně to nevadilo. Bylo třeba to udělat, když tam nikdo nepracuje. Myslím, že by si směl jít na chvíli zdřímnout. Máš pravdu, Týno. Nebudeme tě rušit. Odjíždím s Maxem a Julčou uvolnit odpadní rouru a vy ostatní určitě nebudete dělat rámus, že ne? Samozřejmě, že ne. Zkusím potichu, Týno. Děkuju vám. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou noc všem. Ale já myslel, že je ráno. Dokážem to opravit? Tiše, Beďo. Pardon. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No, snad. Vyhrál jsem Hugo, šampion v dámě. Ho, výborně, Hugo. Zahrajeme si ještě, pane Okurko. Je mi líto, Hugo, ale mám spoustu práce. No dobře, tak si najdu někoho jiného, koho porazím. Pro pána, je to horší, než jsem čekala. To jo, je to tu jako na velikánském brouzdališti. Vyndám z nádrže věci a pak zapneme pumpu. Jasně, Týno. Co to bylo? Vychází to přímo z kanalizace. Možná, že je to odpadní příšera. S velkýma zelenýma strašidelnýma očima. No jo. Paráda. Julčo, můžu si vyndat smíchačky ty pružiny? Už jedu, Týno. Zůstaň dole, ty odpadní příšero. Vstávat je ráno, přišel Hugo. Hugo, Bořek spí, celou noc pracoval na radnici. Promiňte, omlouvám se, Bořku. Nechce si někdo zahrát dámu? Myslím, že jsou ty hrací kameny na nás moc maličké. No jo. Už vím, najdu pro vás něco většího. Pšt, Hugo. Hopla. Hugo, pšt. Co kdybychom hráli s pneumatikami? Jasně, a protihráč bude mít tyhle ty kužely. Jenže hrací pole je moc malé. To je smůla. Koukněte, našel jsem tu lepší. Výborně, Hugo. Hugo, šampion v dámě, vždy připraven. Ta nádrž je skoro plná, Týno.
To je v pořádku. Voda už bude vypumpovaná. Tak, hotovo. Teď to můžeme pročistit. Jak to uděláme, Týno? Budu se to snažit prošťouchnout těmi pružinami. Jú. Pane jo, nemůžu to vůbec prorazit. Asi tam toho hrozně moc. Ne, ne, to je asi ta odpadní příšera. Tak to pochybuju, Maxi. Ale je dobře, že jsme si vzali zbíječku. Proč? Co s ní chceš dělat? Musíme překopat silnici. O, ne! Tak, kdo z vás si zahraje s Hugem šampionem v dámě? Co třeba ty, co, Luďa? Já nevím, jak se to hraje. To je snadné. Neměj strach, já ti pomůžu. No, dobře, Hugo. Můžeš táhnout jako první, Luďo. Co mám dělat? Táhni jednou pneumatikou úhlopříčně na další políčko. Co je to úhlopříčně? Něco mezi tahem do strany a dopředu. Jo, už vím. Hurá! Skvělý tah a bylo to pěkně úhlopříčně, že mám pravdu. Bořek spí, co pak to nevíš? Zapomněl jsem, promiň. Oplouvám se. Tak, a teď já. To bude úplná hračka. Co to hledáš, Týno? Chrániče na uši. Bez nich nemůžu tu zbíječku použít. Budu muset skočit na dvorek pro náhradní. Můžu tě svést, Týno? Prosím. Max se bojí té příšery. Nebojím. Maxi, můžeš mě tam tedy svést. Hurá! Nemusím tu zůstat. Chci říct, ano, dobře, Týno. Sleduj tohle. Ten Hugo je vážně pěkně mazaný, co? Zase jsem tě porazil, Luďo. Určitě už jsi z toho celý unavený, co? Jo, paráda, Luďo! To bylo štěstí začátečníka. Co je to tu za rámus? Vždyť vzbudíte Bořka. Je. Ahoj, Týno. Promiň, ale je to ohromně napínavé. No, to je v pořádku, ale snažte se hrát potichu. Kdo je teď na řadě? Asi já. Já jsem na řadě. To nejsi, Hugo. Ty jsi právě táhnul tímhle kuželem. Netáhnul, nebo jo? Pardon, zapomněl jsem na to. Jsi si jistý, že je to dobrý tah, Luďo? No, snad. Hurá, to byl tah! Stište se trochu. Tak, Maxi, už je mám. Honem zpátky do práce. Maxi? Maxi? Promiň, Týno. Tak, my jedem. A nezapomeňte, potichu. Co tu provádíš, Julčo? Poslouchám ty směšné zvuky, co vycházejí z kanalizace. Nechoď k tomu tak blízko. Nic se mi nestane, Maxi. Žádná příšera tam není. To je ta odpadní příšera. Dávej pozor, Maxi. A ne, Týno. Teď budeš muset tu vodu zase vypumpovat. Moc mě to mrzí. To je v pořádku. Podívej. Všechna voda odtekla. Ten proud byl tak silný, že utpanou kanalizaci uvolnil. To se ti povedlo, Maxi! To byla hračka! Už ti zbývá jen jedna pneumatika, Luďo. Teď už mě neporazíš. Co se stalo, Béďo? Luďa nejspíš prohraje. To ne. Tak. Už jste to dohráli? Za chvíli to dohrajeme. Hugo šampion v dámě zase vyhraje. Ale nemůžu si náhodou vzít i další kuže? No ano, můžeš, Luďo. A tenhle taky? Koukejte. Ty jsi vyhrál, Luďo, báječný tah. To snad ne, porazil mě jeřáb. To nepřežiju. Výborně, Luďo. Hurá. Promiň, Bořku, vzbudil tě ten rámus, viď? Ne, nic jsem neslyšel, Týno. Měl jsem na uších tohle. Moje chrání
sluníče na uši, tak proto jsem je nemohla najít. Co je? Co to provádíte s tím linolem? Hrajeme dámu. Jo, dáma, moje oblíbená hra. Proč jste mě neprobudili? Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.